další borce. Našeho červeného rohu nastoupí už za chvíličku Daniel Žibrita, CSC Karviná. Druhá slečna v Kráně. Aha, tak se obouvám, opravdu se obouvám. Antonín Hradil, CSC Karviná, je to zvaná flota, je to CSC. Takže Tonda Hradil do červeného rohu a do žlutého rohu Martin Mary, jenom posl. Chceš? Máš ručník, jo? Ty to ručník? Počkej.